Ticho. Máme za 10 minut 9 večer, než si dáme sobotní gamaroky s Markétou Sochorovou. Máme tady vzkaz od Milana Jaruše na Facebooku. Ahoj chlape, uděláš pro mě něco? Potřeboval bych zahrát klukům do Maďarska na turnaj. Jsem tady s dědou a juniorem. Zahraj prosím pro Mílu, Kevina a Tomáše za jejich skvělý výkony v prvním dni turnaje. Dnes 4 zápasy a 4 výhry. Posloucháme přes mobil na netu. Zahraj pro ty 3 a pro celý tým HC Děčín i pro trenéry a rodiče. Díky. Tak Milane, já tě zdravím. Ahoj, zdravíme samozřejmě i dědu, juniora a Kevina, Tomáše a celý HC Děčín. Já věřím tomu, že stejně tak jako dnes se vám povede i v dalších dnech turnaj v Maďarsku. Jen jim tam pořádně ukažte, zač je toho loket a jak se hraje správný hokej v Děčíně, aby si to dobře zapamatovali a aby si příště pořádně nabrousili nože. Já vám posílám kabáty, brousíme nože, což je hymna pro mistrovství světa v ledním hokeji v loňském roce. A věřím tomu, že vám to přinese hodně štěstí i do těch následujících zápasů. Nevím teda zrovna, a proti komu budete hrát, ale věřím, že se vám poštěstí stejně tak jako dnes. Ale 4 zápasy, 4 výhry, 100% bilance. Bylo by fajn, kdybyste v tom pokračovali i nadále a přivezli si nějaký to zlato z Maďarska. Posílám taky Iron Maiden a Fear of the Dark, živáka z koncertu, ať si to pořádně vychutnáte. A tenhle song posílám z toho důvodu, a protože Železná Panna už na hudebním poli působí strašně moc dlouho. A já vám přeju touhle cestou celému týmu HC Děčín, včetně trenérů a celému managementu, ať vám to vydrží minimálně tak dlouho, jak to vydrželo kapele Iron Maiden. Mít na vrcholu. Je to prostě super, je to paráda. Tak držím palce, co vám daří a posílám skvělou muziku. Kabáty a Iron Maiden. A dobře. Dobře, hoši. Nesvítat, nesvítat. Vůbec. Podívej mi, jak je v prvě. Já, to je borec, on to má rozvrat na 2 minuty snad.